Krásný den, vítám vás v roce 2021 a začíná náš první letošní Express Hradce Králové. Stejně jako při první vlně koronaviru, tak i při té druhé podpoří město Hradec Králové své podnikatele a teď je ten správný čas si o peníze požádat. O finanční podporu můžete požádat elektronicky na webových stránkách města Hradce Králové, a to až do 31. ledna. Snažili jsme se jako v té jarní vlně ho udělat co možná nejjednodušší, tak aby nebyly s vyplňováním žádné problémy. A i letos chceme ty prostředky poskytovat formou daru, což je opět to nejjednodušší, co můžeme udělat. Tentokrát radnice podpoří i poskytovatele ubytovacích služeb a cestovní ruch. Bychom chtěli podpořit, i když přiznávám, že symbolicky, hradecké podnikatele v této skutečně těžké době. Hradec Králové samozřejmě nemá takové možnosti, především finanční možnosti, jako třeba vláda. Nicméně chceme, aby podnikatelé věděli, že my o nich víme a víme o tom, že mají problémy. A co považuji za velmi významnou pomoc, tak je odpuštění nájmu za zábory veřejného prostranství, což znamená, že v podstatě nebudeme vyžadovat po provozovatelích restaurací, vináren a podobných zařízení poplatky za zábor prostranství, tedy za jejich zahrádky. Magistrát takto rozdělí mezi hradecké podnikatele téměř 3,5 milionu korun. Pro ty drobné podnikatele máme připravených maximálně 10 tisíc korun, pro cestovní ruch dohromady 600 tisíc korun, přičemž ubytovatelé a tady tato zařízení mohou dostat maximálně 50 tisíc. Vycházíme z toho, že letos ta vládní pomoc je, řekl bych, širší a relativně velkorysejší, takže na tu základní pomoc centrální od státu dosáhne podstatně víc lidí. Na výši podpory má vliv především to, kolik podnikatelů se přihlásí. Město Hradec Králové tradičně udělí výroční ceny osobnostem žijícím a působícím v krajském městě. Navrhovat osobnosti, které přispěly ať už v kultuře, ve sportu či jinak rozvoji a propagaci města, můžete až do 31. ledna. Formulář a další podrobné informace najdete na webových stránkách města. Fakultní nemocnice Hradec Králové začala očkovat proti covidu jako první v kraji. Mezi prvními očkovanými byli zdravotníci z covidových pracovišť a rizikoví pacienti. Za víkend nemocnice oočkovala přes 340 lidí. Městská hromadná doprava kvůli epidemii opět omezila provoz a jezdí podle prázdninových jízdních řádů. Zastavený je tak provoz nočních, školních a výpomocných spojů. Omezení zatím platí do odvolání. Vánoce jsou za námi, v mnoha domácnostech však zůstávají stromky, které pomalu opadávají. Kam s nimi po svátcích? Stromky je potřeba v první řadě odzdobit, odstranit řetězy a nezapomeňte sundat háčky od čokoládových figurek. Potom je položte k popelnicím, ideálně ke kontejnerům na tříděný odpad. My budeme na těch stanovištích sbírat a převážíme na kompostárnu, kde ty vánoční stromečky v podstatě zpracováváme tím způsobem, že je drtíme a pak je přidáváme do zakládky, ze které se vyrábí následně kompost. Hradecké služby vyjedou pro stromky 11. ledna a svážet je budou od pondělí do pátku následující 3 týdny až do 29. ledna. Od rodinných domů potom budeme provádět sběr těch vánočních stromečků v rámci zimního svozu bioodpadu, to znamená svozu těch hnědých bionádob, který v lednu probíhá v týdnu od 18. ledna. My máme stromeček vždycky, co nejdéle to jde, a ve chvíli, kdy už to nejde, tak vlastně ho posouváme zahradníkům, kteří ho zrecyklují a použijou třeba na jako štěpku nebo na takové své zahradnické potřeby. My to dáváme vždycky teda u nás ke kontejneru a sbírají to tam služby města pravidelně. Jo, odstrojíme a poneseme ho ke kontejneru. Bydlíme na vesnici, takže stromeček spálíme doma v kotli. Celý umělej vánoční stromeček je nacpu takovým tím krásným stylem na půdu. Vánoční stromy, které zdobí Hradecká náměstí, začnou odstrojovat pracovníci technických služeb od 7. ledna a během víkendu a příštího týdne z náměstí zase na rok zmizí. A jsme na konci našeho pořadu. Už za týden se na nás opět dívejte. Mějte se v tom novém roce krásně a těším se na viděnou.